Ahoj. Tak dneska bychom rádi mluvili o tom, jak pracovat, jak být aktivní, jak tvořit, prostě jak být výkonný, ale zároveň se z toho nepozrat. Jak se to děje mně teďko. No, já jsem byl dlouhou dobu jakoby neaktivní, nechtělo se mi jako vůbec něco moc dělat. Ale teď, když jsem prostě konečně se jako rozhejbal, prostě teď plánoval jsem, byl jsem akční prostě, tak najednou jsem se cítil divně. Cítil jsem se, že něco není v pořádku. A teď, jak jsem zvyklý prostě jako s tím pracovat, protože cítím, že to je cesta ke štěstí, jako nezanedbávat to, co cítím. Že jo? Tak jsem se jako na to nacítil a pak se otevřelo něco jako vnitřní dítě a úplně jsem se rozbrečel, protože jsem zjistil, že vlastně jako v tom není vůbec prostor pro mě. Jako v tom natřískaném plánu a v tomhle tom aktivním tom. A přitom najednou jsem si uvědomil takovou věc, že já vlastně pořád jakoby jedu tady tu linku, kdy to vlastně to dítě ve mně, když jsem aktivní, tak se cítí jako, že na něj nemám čas, že to je vlastně jako z dětství, prostě když prostě rodiče pracovali, tak nemají na děti čas přece. A vlastně, že celý život mám tady tuhle tu konstrukci, že prostě tak jsem buď to ten rodič, který nemá pak už čas na sebe, anebo jsem to dítě, který teda jako rebeluje proti té práci a proti tomu nějakému plánu a tomu. No. Takže co s tím? Mám tady úžasnou, krásnou a moudrou Meu, která má mnohé odpovědi. Člověče, mě z toho úplně bolí srdce, když jsi popisoval tu rozdělenost vlastně mezi tím pomyslným rodičem a tím dítětem. A nejvíc mě z toho bolí srdce asi proto, že jako představa, že kreativita celkově, ať už jako na úrovni jako vymýšlení, snášení nových ideí, anebo ať už na úrovni kontinuální práce, která je třeba určitým způsobem mechanická, tak představa, že zužitkování té kreativity jako obchází to dítě vevnitř, tak to je samo o sobě tak neprůchozí. A samo o sobě to tak uniká jako z toho nejpřirozenějšího, největšího daru, který my jako lidi máme. Že tam to musí být hodně stresující, tam to musí být hodně, hodně To je ono, strastiplný. to je ono, to bylo. Už jenom tím samotným, že to je takhle. Je to plocha, na který je hodně těžký a možná fakt neefektivní se snažit vlastně dojít nějakou změnu v tom kreativním procesu a ke vztahu ke kreativnímu procesu. Vlastně mělo by to být prvním krokem, že dojde k tomuhle uvědomění, že to dítě je právě to, co je v nás nejvíc moudré. To, co dokáže udělat ty zázraky, to, co hravě a s naprostou čistotou objeví ty možnosti, ty spojnice jako v té naší práci. A myslím si, že tohle je věc, kterou když člověk vlastně začne, tak jako na tom jenom vydělá. Abych nebyla nekonkrétní, tak prakticky se dá vlastně hovořit o tom, že třeba pokud je před tebou nějaký kreativní proces, který ty chceš nastoupit, vezmeme si nějaký příklad, chceš třeba nastříhat video. Tak chceš nastříhat video, no tak to je skvělá, skvělá situace, ve které můžeš natěšit malého Tomáše. To je úplně skvělý, protože tam můžeš říct, hele, budem stříhat video. A teď jako máme na to čas, podíváme se, jestli nemáme jinou práci, máme na to čas. Jo, hele, tady by na to byl čas. Tak jo, tak třeba v neděli večer si uděláme čas na stříhání videa, jo. Jo, a to bude To je dobrodružný, takhle. protože u toho stříhání se můžeme naučit spoustu nových věcí o stříhání samotném. Je tady teď jako velká inspirace, tak to můžeme udělat jinak než třeba předtím. Víš, až vždycky to, co tam je jako plus, tak si můžeš dávat už jako dopředu jako
ten další stimulační prvek navíc. To malé dítě vevnitř ti prostě nenaskočí na ideu. No, musíme nastříhat video, no tak to strčíme do toho programu, teď to jako rozstřihneme na těch pár kousků, víš, to je takový jako... Je to, pro tebe je to vždycky výzva najít něco novýho v tom, co se chystáš dělat. A to je úžasný, vždycky tam je co najít. Vždycky. No, tak najít pár tady těch způsobů, jak jako dát tady tomu dítěti v tobě ten prvotní impuls k tomu, hele, čeká nás něco a bude to fakt paráda, pojď to udělat tak, aby to byla paráda. A rovnou tím otvíráš tu pozvánku pro to dítě v tobě. Je to důležitý, protože málo kdo se asi uvědomuje, že vlastně to, čemu říkáme vnitřní dítě, což je takový označení, který není úplně přesný, to, čemu říkáme vnitřní dítě, to je to, co vlastně není dítětem samo o sobě, ale jako děti to nejčistěji zžijeme. Jo. To je proud, který by měl zůstávat neporušený až do dne vaší smrti. Je to něco, co je naším nejkrásnějším darem, akorát, že my to máme tak spojený s tím dětstvím jako takovým, protože vlastně od té doby se nám třeba to nepodařilo znova nastoupit, tady ten krásný proud. Proto se tomu tak nešťastně říká vlastně vnitřní dítě. Protože je to ten moment, kdy jsme přestali ten proud cítit. Tady tahle nevinnost, která v nás je, je obrovsky moudrá. Ona umí nacházet cesty tam, kde nejsou viditelný na první pohled. Ona dokáže být neuvěřitelně produktivní. Ona dokáže být kreativní, vytvářet. A tam je to místo, kde vlastně si můžete spolehnout na to, že když budete transparentní jako v komunikaci s tou silou, víš, když ty budeš hodně upřímnej s ní v kontaktu, ono nejde být tam neupřímnej, ono to je dost jednoduchý, ono to pak nefunguje, když je člověk neupřímnej. Ale když budeš dost upřímný v kontaktu s ní, tak od ní můžeš opravdu načerpat veliký bohatství. No a já právě nevím, jestli jsem v kontaktu, protože já mně přijde, že jsem dost odpojený od toho dítěte, že vlastně je tam jako, že prostě já dost často jako nevím, co by mě třeba udělalo radost. Jakože nevím, si říkám, sedím a teď bych si rád nějak odpočinu, nějak hezky. A říkám si, tak co by mě udělalo radost? A já prostě jako nevím. A já prostě se k němu dostanu možná v několika málo okamžicích, kdy se prostě k němu dostanu a tam prostě se úplně jako rozbrečím a cítím, že to je ono. Jo. A tam jsem si jistý, že jsem se s ním spojil, ale jinak... Myslím si, že celkově pro evropského člověka dnešní doby je tohle trošku nejednoduchý úkol v závislosti na tom, jak jsme byli vychovávaní, v závislosti na tom, co je nám vlastně dáváno, jakože to je to, čeho máme dosáhnout, protože ta úroveň, o který mluvíme, tak pro to spojení s ní je hodně důležitý, jsou hodně důležitý dva komunikační kanály nebo dva komunikační jazyky. A jedno je pocitová úroveň. Což je ta věc, která pro tebe je trošku snazší. A ta druhá úroveň je informační a většinou to bývá ale škála toho, co byste ani ve snu nečekali, že se může stát. Je to takový to, co by jsme asi velice rychle jako zahodili s takovým tím, cože tohle, že mi má pomoct, to jako mi nestačí, to se mi nelíbí. Jo, protože ty rady, které odtamtať plynou, nebo ty potřeby, které tam člověk nosí, tak jsou často takový hodně jednoduchý hodně, a často hodně nečekaný. Takže jako člověk pro člověka je nejsnažší je potlačit. Můžeš dát nějaký příklad? Třeba pracujem na nějakým velkým projektu a vlastně přijde čas, kdy je dobrý rozhodnout, že nějakou část z toho projektu vlastně se rozhodneme nerealizovat, i když třeba jsme ji nachystali dopředu, celou dobu jsme s ní počítali a najednou se začne třeba ukazovat, že ta část projektu není úplně dobrá. A je to to, co to malý dítě by nejradši, nebo ta kreativní ryzí složka, co by nejradši udělala, je prostě, když to tam nepasuje, no tak se toho prostě vzdát a jako věnovat se jako té jiné části, která tam zůstává. A je to takový to, že člověk si netroufne tohle vidět, že si netroufne vidět, že tohle by nejradši přestal, že tohle by nejradši poslal pryč. Jo, nebo to může být
Může to být třeba podnět k tomu vyzkoušet něco úplně nového, úplně nečekaného. To jsou velice často podněty, které pro domnělý bezpečí velice často přehlížíme. Jo, jsou to takové ty věci, co člověka vyvádějí pryč vlastně z nějakého zajetého, jako opakujícího se konceptu a dovádějí ho trošku na úroveň takový tý, toho ryzího Volnosti. života, Jo. volnosti a ryzího života, něčeho, co pracuje, něco, čeho, co tě vede dál, možná netušenou cestou, něčeho, co je tak živý, že se to může každou chvíli měnit, že se to může rozhodovat jinak, že na nás bude, aby my jsme se přizpůsobili úplně nový realitě. Je to trošku o No tomhle dobře, risku. dobře, tak to jsou jako příklady toho, jak co může to vnitřní dítě jakoby chtít a my to potlačujeme. Ale jak ho teda, jak teda jako překlenout tu propast a jak se k němu dostat, jo? Jako v situaci, kdy já se prostě zeptám, co chceš a prostě odpověď nepřichází. No sorry, kdyby se mě zeptal, co chceš, tak ti taky žádnou odpověď nedám. Tak Je důležitý, možná by bylo plodný přestat používat termín vnitřní dítě, protože je to něco, v čem máš hodně představ o tom, co to asi může být. To samotné tě distancuje od té síly jako takový. Ta celá jako představa o tom, co asi je vnitřní dítě, je prostě tak zaměstnává, že těžko dohlížíš tu skutečnou tvář nebo tu skutečnou podobu té kreativní síly. A myslím, že je to škoda. Myslím, že je to škoda. Pojďme to pojmenovat jinak, Tomáši. Pojďme to pojmenovat jinak. Co bych se Já, tak chtěla. já nevím, můžem... já nevím, jak to pojmenovat. To bylo vlastně, jde o to jako nějak být celý v té tvorbě, být celý v té práci, jako užívat si to Co tomu prostě. říkat prostě jenom vášeň? Vášeň. Konkrétně v tvém případě. No dobře, dobře, dobře. Já jsem chtěla ještě přidat k té vášni, protože zase bereš vášeň, bereš to jako informaci, jo, vášeň, reflektuješ to o něco, co to pro tebe doteďka znamenalo, co si asi představíš pod tím vášeň. Je to místo, kde tvoje vášeň je braná jako velký životní proud, jako mocná inteligence, jako něco povznášejícího. Tohle, pokud jsi schopnej jakoby vidět v tom slovu vášeň, tak pak můžeme používat vášeň jako Jo. označení toho významu. To jsem chtěla říct. Víš? Jo. Dobře, takhle bych to asi chápal. No a mně se právě někdy stává i prostě u věcí, které mě baví, jako třeba to stříhání toho videa do Indie, že jako, já nevím, prostě to mě zavalí asi tolik starostí okolo toho a jako ty, jak je to pracný, nebo prostě jako i spousta třeba strachu, jestli se tohle bude líbit, nebo já nevím, co tam mám, ale prostě je tam spousta věcí, které jako s vášní vůbec nemají nic společného. A ještě to, že by se to třeba, že bych to třeba chtěl stihnout jako do soboty, do dopoledne, jo. No na to právě Aha. potřebuješ hodně naskočit na vášeň, aby si něco Jo, stihnul do soboty do odpoledne. Tam aha. se otvírá potřeba mít opravdu čistý životní, jako prostup životních sil, abys mohl být fakt rychlej a splnit něco v nějakém čase. Takže to se vůbec jako nevylučuje, něco Ne, dělat ne, rychle a ne, zároveň tam mít vášeň a ne. nebejt udřenej a vystresovaný. Přesně, protože pokud tam není distanc od té síly, od té inteligence, tak všechna ta udřenost ta vzniká jenom z toho distancu. Jo, Mezi aha. tou silou jako takovou a tebou a tvým přístupem a tvým jako moc velkým tímhle nebo moc velkým tímhle. Vždycky to vzniká v nějakém tom nenásledování té Aha. síly. Takže takový to zakazovat si takový ty dětské tužby jako v průběhu tvoření to může být jako úplná smrt pro tvoření.
Já vlastně teď vlastně si uvědomuji, že já se u toho na něco zaseknu, jakože teďko tady dělám s tím programem a teď se objeví nějaký nepříjemný pocity a já se snažím vlastně, jako tím víc já tam dám toho snažení a prostě, no, to Vystup je, si z té situace. jo. Vždycky, když je takováhle, už ty už máš to poznání, ty už víš, že je toto rizikové místo, tak když se v tom nachytáš, tak si odstup, hezky si stoupni, ať ti pohodlně, dej si hrnek něčeho dobrýho a podívej se na tu situaci celou. Víš? Zvenku. Víš? Řekni si prostě něco jako, dělá mi tohle radost, jako přináší mi to radost. No, a já jako v tu chvíli mám to přesvědčení, že tohle ten úkol musím vyřešit, takže jako, no. Tam jsou občas takový úkoly, které nejsou příjemný, že jo, projít prostě všechny ty a kouknout se, jestli všechny zvuky jsou jako dobře, jestli tam není nějaký problém a prostě tam jsou takovýhle rutinní, jakoby nudný úkoly, že jo. Dávej malou, dávej jim velikou důležitost v tom, abys to udělal, ale jakoby malou důležitost v tom, jakože je to pruda. Jo, aha. Jakoby, když zodpovědně přijme, že ano, tohle je to důležité, a pak budeme moci jít dál a zase skotačit. Aha. Ježíš Maria. A jinak jdeš skvělým směrem, jdeš hodně správným směrem. Myslím, že bys mohl víc dávat tu pernou minci do toho, jestli ještě ten způsob, jakým se k tomu stavíš, jestli ti přináší radost nebo ne. Jako v téhle fázi, když už jsi udělal tolik práce, když už máš ty síly takhle hodně s tebou, hodně otevřený, tak myslím, že je velký čas třeba na upřímnost právě. Přináší mi to radost, nepřináší mi to radost, no, tak pak to dělám zbytečně, tak je jasný, že mi to nejde. No a já mám dost často takové přesvědčení, jakože to přece musím udělat. Takže teď vlastně jako na nějakou radost jako by není čas. Jo, že jakože mám možná přesvědčení, že to vlastně možná nejde udělat s radostí. Tak Že pak to... dobrý si přeskládat priority. Jo. Je to Je... důležitá část toho, Aha. si přeskládat Jo. priority. Dej se na monitor si, dej se dolů radost, vykřičník. Aha. To znamená, dobře, já mám třeba pocit, jako chci to video dodělat do soboty z nějakého důvodu. A teďko prostě se tam jakoby seká něco, že prostě furt se mi staví nějaký překážky a prostě mě to furt jako snižuje tu radost. A teď mám čím dál tím větší, protože ježiš, to je pro, já už to chci mít z krku, ježišmarja. A zároveň vidím, jako chci to stihnout do té soboty a teď jako už to se tady něco vrší. Ale ty A si zasloužíš to udělat rychle, skvěle a ještě ještě s s radostí a radostí. ještě se u toho bavit. Jo, čili vlastně furt jako nevzdávat tu víru, že tohle všechno jde dohromady s tou radostí. Ono pro tebe udělá hodně A... práce, když si to několikrát utvrdíš v sobě, ale já si Aha, tohle aha. zasloužím, takhle opravdu bude Ježíš vypadat Maria, můj to život. je krásná myšlenka. Je to Ježíš, to tak, je jak jsme krásná. nazbírali Já ty si zasloužím radost. přesvědčení, ty všechny přesvědčení v průběhu života, A... tak je musíme trošičku udělat jiný teďka. Já si fakt zasloužím radost. Ty si zasloužíš velkou I když radost, máš. spěchám s prací. Jo. To může být Ne. úplně radostný. Ježíš, to je krásný. Já ti někdy zavolám a zeptám se tě, jestli si No zasloužíš. samozřejmě, Tak dobře. určitě. Tak to je skvělý. Já ti řeknu, Tomáši, zasloužíš si No. radost ze svojí práce. Ježíš Maria. Jo, počkej, ale já ti chci říct ještě jednu věc a to je jedna jako strašně zvláštní věc, která se mi stala včera večer. Já jsem měl takovou radost, já jsem měl ohromnou radost. Já jsem poprvé u toho videa, už jsem viděl ten krásný výsledek. A to jsem ti pak psal, že je mi úplně nádherně a že vlastně po strašně dlouhé době, protože já jsem už dlouho žádný video neudělal. A zase jsem říkal, já to vbořím, já jsem se cítil silný a bohatý. Už to nemusím nikde hledat, už nemusím prostě to hledat u kamarádů, nebo prostě tím, že se snažím prostě s někým bejt, nebo jako dojídat to, nebo spousta onanie, to jsme říkali v předchozí chvíli. Prostě jsem se cítil tak vnitřně bohatý, že teď můžu rozdávat, jo. A takovou jsem měl radost. A to bylo někdy o půlnoci a v tu chvíli teď už vím, že bylo nejlepší jít spát. No ale já
Já jsem se na tom zasek. Stejně se jako zasekávám na těch starostech, Jo. tak jsem se zasek na té Jasně. radosti. A pak jsem se úplně vyčerpal a šel jsem spát až v půl třetí. Jo. Velká zkušenost. A dneska jsem z toho úplně zničený, jakože tím, Přijmi, že se jenom... zaseknu na radosti, to je prostě Ne, ne, strašně ne, paradoxní. ber to jako důležitou zkušenost. Jo, To je aha. jediný, jak tohle můžeš brát. Důležitá Jo. zkušenost, hezky si to jako, vem si to k sobě, nauč se z toho všechno, co můžeš, pober z toho všechno bohatství. Klidně si to podrž takhle jako chvilku před obličejem s takovým tím, wow, teď to vidím. Vidím to, že tenhle moment je pro mě opravdu tím ryzem, krásným signálem na to jít spokojeně spát. Aha. Kéž příště mám dost Ježiši. přítomnosti a dost síly na to, tohle následovat, jako tuhle zprávu pro ten odpočinek. Je to důležitý. Vidím, že to je důležitý. Víš, trošku se s tím jakoby pomazlit, pobejt s tím chvíli, aby se ti to zapsalo trošku do toho těla, aby se ti to trošku zapsalo jako ta Jo, zkušenost. takhle. A když zužitkuješ takovouhle zkušenost, byť je Wow. nepříjemná, tak v tobě nezůstane ležet, protože to, že v tobě zůstává ležet a to, že ji cítíš ještě dneska a to, že ještě dneska nejsi spokojený s tím, za jakých okolností jsi odcházel spát, to jenom je signál té zkušenosti, že ona nedošla správního zhodnocení. Ježíš Maria, aha, já pořád mám. Ježíš, já jsem blbý, že jsem včera nešel spát. Ježíš Maria, já jsem No, unavený, co s tím budu dělat? to ti Ježíš pomůže, Maria. chlape. Takže tam furt jede tohleto. Takže si to vlastně jakoby projít zpětně, jakoby si Tak. možná vrátit se do toho bodu a udělat to rozhodnutí, Rezumé? jo, jo. Jo. Pobejt i s těma pocitama, ale Jasně. neinterpretovat je jako, že jsem Aha. v prdeli, Ježíš Maria, to jsem si posral celý dnešek a Ne, to už ne, ne. tam nemusím Fakt tomu přidávat. ryzímu učení se otevřít. Tohle jsme Aha. měli, to nefunguje. Aha, Aha. by příště chtělo udělat jinak. Dobrý. Víš, projít se to bod po bodu a myslím, že budeš spokojený. Ty jo. Ježíš Maria, to je dobrý, tak to já udělám hned jak Tak jo, já už se dotočíme na tebe těším. to video. Takže já si teďko asi dám pauzu, abych si mohl jako udělat konečně odložit starosti včerejška. No a já doufám, že vás to nějak hezky inspirovalo. Taky, jak vidíte, tak máma má spoustu krásných receptů na to, jak tvořit s radostí. Já to úplně jako... A to je jedna z věcí, která mě tady jako fascinuje. A proto vlastně jsem se od May začal učit, jak vlastně žít šťastně a jak prostě být výkonnej a žít šťastně. Takže vám doporučuji taky. Sledujte můj kanál, sledujte kanál tady May. A odkazy budou v popisku pod videem. Tak se mějte krásně a v nějakém dalším videu. Ahoj. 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 Čau. Já bych tam nechtěl mít tu hranu toho rohu, totiž. To udělat nějak Jo, takový to bylo to. to nejmín viditelný z celého záběru pro mě. No, ale bylo to blízko hrany záběru. No, bylo to na hraně. Já se posunu ještě kus dozadu. Jsem tam jak Infinite Waters vždycky v těch rozstojách. Chceš mě tam takhle? Můžeš jít ještě blíž? Jako takhle? Jako blíž? Takhle blíž, no. Jsme ostrý? Jsme fakt ostrý. No dobře, tak tam bude ta hrana, no, tak jo.